osobní vlak číslo 3717. Přijíždí do zastávky Velké Losiny zámek. Regio Panther. Regio Panther na příjezdu do zastávky Velké Losiny zámek. Regio Panther se jménem Apolenka zase. Regio Panther se jménem Apolenka. Jsme v Regio Pantheru Apolenka a přijíždíme do Šumperka. Mlč. Přijíždíme do stanice Šumperk na osobním vlaku číslo 3717. Byl tu nevrlý průvodčí. Příjezd do Šumperka na osobním vlaku číslo 3717. Mlč. Příjezd osobního vlaku čísel 3717 do stanice Šumperk. Bardotka, mlč. Vlak od Arriby a přijíždíme do stanice Šumperk. V Regio Pantheru se jménem Apolenka. Přijíždíme do Bludova. V Regio Pantheru se jménem Apolenka. Retro ESO na rychlíku Bouzov proti. Příjezd do stanice Bludov. Mlč! Příjezd do Bludova. V Regio Pantheru se jménem Apolenka. Mlč! Příjezd do Bludova. Odjezd osobního vlaku číslo 3717 ze směru Kouty nad Desnou, směr Nezamyslice. Regio Panther se jménem Apolenka. Regio Panther se jménem Apolenka na osobním vlaku. Směr Nezamyslice. 641002-1. Regio Panther Apolenka. Odjezd ze Zábřehu na Moravě. Osobní vlak číslo 3717. Regio Spider. Jede vlak Super City Pendolino. Vlak Super City Pendolino v Zábřehu na Moravě. Bude projíždět vlak. Start očí. Start očí se 7 vagónama na Slovácku.
Již druhý den po sobě. Ale bílý čas. Na startotích na Slováckém expresu se 7 vagonů. Zábřou na mrak. Prosíme pozor. U druhého nástupiště na koleji druhé bude projíždět vlak. Dbejte osobní bezpečnosti. Bude projíždět vlak. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak musí přijít. Co slovenské znak laden. Bezpečnosti. Bude projíždět vlak za chvíli. Tak už ho vidím, už vyjíždí ze zatáčky. Vážení cestující, omlouváme se. Pětivagonový vlak. Pravidelný příjezd 9 hodin 13 minut, který dále pokračuje ve směru Praha Hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Train delay announcement. The train RJ number 1006 of RegioJet Company from Navsi scheduled departure at 9:14 a.m. going on to Praha Hlavní nádraží is about 10 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Osobní vlak číslo 3778 společnosti České dráhy ve směru Česká Třebová odjede od třetího nástupiště 5. koleje. Pravidelný odjezd 9 hodin 17 minut. Přijíždí Regio Panther. Regio Panther na osobním vlaku. Ze směru Olomouc Hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Kouty nad Desnou. Vlak je od 5 minut opožděn z důvodu výluky na trati. Regio Panther Eliška. Má zpoždění 5 minut z důvodu výluky na trati. Nakonec tedy 5 minut z důvodu výluky na trati. Stanice Zábřeh na Moravě. Osobní vlak číslo 3716 společnosti České dráhy ze směru Olomouc Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 9 hodin 7 minut ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Kouty nad Desnou. Pravidelný odjezd 9 hodin 8 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Bude odjezd. Číslo 3778 společnosti České dráhy ve směru Česká Třebová odjede od třetího nástupiště 5. koleje. Pravidelný odjezd. Regio Panther se jménem Eliška. Mezistátní expres číslo 123 Valašský expres linky X2 společnosti České dráhy ve směru Praha Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 9 hodin 22 minuty přijede ke třetímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Červenka, Olomouc Hlavní nádraží, Valašské Meziříčí,
a Žilina. Pravidelný odjezd Express číslo 123 přijede. Žádáme Balašský Express, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Ladies and gentlemen, the International Express number 123, Valašský Express line EX2 of the company České dráhy from Praha Hlavní nádraží, scheduled arrival at 9:22 a.m. is approaching platform 3, track number 1. The train goes on to Červenka, Olomouc Hlavní nádraží, Valašské Meziříčí and Žilina. Scheduled departure at 9:23 a.m. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Odjezd osobního vlaku. Ze Zábřeha na Moravě. Směr Česká Třebová. Regio Spider. Na osobním vlaku. Směr Česká Třebová. Odjíždí ze Zábřehu na Moravě. Regio Spider směr Česká Třebová. A Regio Jet směr Praha Hlavní nádraží má 15 minut zpoždění. Vlak RJ číslo 1006. Pravidelný odjezd 9 hodin 14 minut má 15 minut zpoždění z důvodu výluky na trať. Přijíždí Express číslo 123, Balašský Express, směr Žilina. Přijíždí do Zábřehu na Moravě. ...361-125, pobočka 8. Slovenské SO se čtyřma vagónama. Vlak RJ číslo 1006 společnosti RadioJet ze směru Vlaků. Pravidelný příjezd je 9:13, který dále pokračuje ve směru Praha v nádraží. U nás ten příjezd je asi 15 minut spoždění. Upozorňujeme na cestující, že ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlaky také budou zůstat výluky na trati. Bude odjezd. Number 1006 of RegioJet Company from Návsi scheduled departure at 9:14 a.m. Slovenské SO OSD Bratislava. BHE 231 BMZ 226 PPDGME 236 a ARPER. Express číslo 123, Balašský Express. Ze směru Praha Hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Žilina. Odjíždí ze Zábřeha na Moravě. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 919 Bouzov, linky R12 společnosti České dráhy ze směru Brno Královo pole, pravidelný příjezd 9 hodin 22 minuty, který dále pokračuje ve směru Šumperk, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, rychlík Bouzov bude mít 10 minut zpoždění. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku.
Dnešní vlak číslo 17.05 společnosti České dráhy ve směru Běseník, pravidelný odjezd 9 hodin 31 minutu, bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Bude příjezd rychlíku číslo 919 Bouzov. Ze směru Brno Královo pole, který dále pokračuje ve směru Šumperk. Rychlík číslo 919 Bouzov. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Pěší vlak číslo 17.05 společnosti České dráhy ve směru Běseník. 362, 168, polovka 7. Rychlík Bouzov. Český vagónový vlak. 6 vagónů. 8 Kocourov. Společnosti České dráhy ze směru Brno Královo pole. Pravidelný příjezd 9 hodin 22 minuty přijel ke druhému nástupišti na 6. koleji. Vlak dále pokračuje ve směru Šumperk, pravidelný odjezd 9 hodin 26 minut. Zadní část vlaku ze stanice Zábřeh na Moravě pokračuje jako spěšný vlak číslo 17.05 do stanice Běsení. Pěšný vlak číslo 17.05 společnosti České dráhy ve směru Jesení odjede od druhého nástupiště ze 6. koleje východní část. Pravidelný odjezd 9 hodin 31 minuty. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 144 Ostrava linky F1 společnosti České dráhy ze směru návství. Pravidelný příjezd 9 hodin 42 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha i nádraží. Bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Train delay announcement. The Eurocity train number 144. Příští region. One. The company Česká dráhy from Návsi scheduled departure at 9:43 a.m. Going on to Praha from Nádraží is about 10 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Regiojet proti, který pojede, za chvilku přijede,
bude zastavovat mimořádně ve stanici Červenka. Tohle je vlak RegioJet číslo 1006. Star 10. Devět vagónů. Devítivagónový RegioJet. Rychlík Vouzov. Posun nákladu. Zábřehu na Moravě. A odjíždí rychlík Vouzov. DGV Brno ESO. Rychlík Vouzov. ABčko. BD264. BDTEE. Tři vagóny. Rychlík Vouzov. Vážení cestující, prosíme pozor. U druhého nástupiště na koleji 6. východní část se bude posunovat. Dbejte osobní bezpečnosti. Bude proveden posun. Bude se posilovat můj. Posun Bejlovce, 750, 717, Bomčka 1. DKV Olomouc. Nájezd Brejlovce na soupravu. Brejlovec se jménem Danuška. Brejlovec se jménem Danuška. RegioJet, Vectron. Deset vagónů. Desítky vagónový RegioJet. Odjíždí RegioJet. Směrná vsi. Vectron s desíti vagónama. Posun Kocoura. Odjezd RegioJetu. Posun Kocoura s vagónama a pojede vlak LE číslo 400. Thank you.
směru Bohumín. Spěšný vlak směr Jeseník. Spěšný vlak směr Jeseník. Stanice Zábřeh na Moravě. Vlak LE číslo 400 ze směru Bohumín. Pravidelný příjezd 9:38 a ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd bude odjezd LE expresu číslo 400 ze směru Bohumín, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. LE expresu číslo 400. Odjíždí ze stanice Zábřeh na Moravě. Kocour s nákladem. Express odjíždí a kocour s nákladem posunuje. Opět posun. Další posun červeného kocoura z náklady. Počkat, to je posun samotných vagónů. Dálkový posun.
Dálkový posun. Vážení cestující, poždění vlak Eurocity číslo 144 Ostravan linky ET 1 společnosti České dráhy ze směru Návsí, pravidelný příjezd 9 hodin 42 minuty přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 9 hodin 43 minuty. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Ladies and gentlemen, the delayed Eurocity train number 144 Ostrava line EX1 of the company České dráhy from Návsi, scheduled arrival at 9:42 a.m. is approaching platform 2, track number 2. The train goes on to Pardubice, hlavní nádraží, and Praha, hlavní nádraží, scheduled departure at 9:43 a.m. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 144 Ostravan, jedna společnosti České dráhy ze směru Návsi, pravidelný příjezd do Lužení 44, který dál pokračuje ve směru Praha na Vyjádraní, jedna se rozhodnutí a se vlastní pokryty. Ukazujeme se všichni, že omlouváme se za zpoždění se nemožní. Vlak Eurocity číslo 144 Ostravan má 20 minut zpoždění z důvodu výluky na trati. Náklad. Pravidelný příjezd 9 hodin 57 minut přijede do třetímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Torov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín a Karviná hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 9 hodin 58 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. Ladies and gentlemen, the train LE number 1351 from Praha, hlavní nádraží, scheduled arrival at 9:57 a.m. is approaching platform 3, track number 1. The train goes on to Olomouc, hlavní nádraží, Přerov, Ostrava, Svinov, Ostrava, hlavní nádraží, Bohumín and Karvina, hlavní nádraží. Scheduled departure at 9:58 a.m. Posun. Posun Kocoura s nákladem v Zábřehu na Moravě.
Červený kocour na posun. Červený krko kocour na posun. Pravan linky X, jedna společnosti České dráhy. Jede Leo Express číslo 1351, směr Karviná, hlavní nádraží. Přijede ke druhému nástupišti na druhou. Leo Express přijíždí do Zábřehu na Moravě. Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd směr Karviná. Žádáme cestující, aby pro příchod k vlaku použili podchod na nástupiště. L'Express, směr Karviná, hlavní nádraží. Odjíždí Leo Express, směr Karviná, hlavní nádraží. Náš vlak Eurocity číslo 144 Ostravan má 20 minut zpoždění z důvodu výluky na trati. Dálkový posun. Také dálkový posun. A kocour odjíždí pryč. Vážení cestující, poždění vlak Eurocity číslo 144 Ostravan, linky X, jedna společnosti České dráhy ze směru Návstí, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, přijíždí ke druhému nástupišti na druhou kolej. Nepřiblížujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Přijíždí vlak Eurocity číslo 144 Ostravan. Přijíždí.
Příjezd vlaku Eurocity číslo 144 Ostrava. Banán. Vlak Eurocity číslo 144 Ostrava. 151 020 pomlčka 5. Třebovice v Čechách. Jsme ve vlaku Eurocity. Náklad proti. Dva Brejovci Unipetrol s nákladem. A my jsme v Třebovicích v Čechách na vlaku Eurocity číslo 144 Ostrava. Příští stanice. Česká Třebová. Budeme přijíždět do České Třebové. Napojila se k nám trať z Brna. A budeme přijíždět do České Třebové. Dámy a pánové, následuje stanice Česká Třebová. Železniční hřbitov. Vlak proti. Banán 151 proti. Cargo ESO. Přijíždíme do stanice Česká Třebová. Odsour. Třikrát hrbaté. Cargo. Jo. Tak jo. Přijíždíme do stanice Česká Třebová. Restaurační vůz RegioJet. Příjezd do stanice Česká Třebová. Arriva Express směr Nitra. Přijíždíme k prvnímu nástupišti do České Třebové.
odjíždíme z České Třebové ve vagóně BMZ od prvního nástupiště. Odjezd z České Třebové. Vlak Eurocity číslo 144 Ostrava. Příští stanice je Ústí nad Orlicí město. Cargo Esso a Carlo Cohorbata. Cargo Esso a Cargo Horbata. Samotné, na pustinu. Šehlička. 111.017.0, samotná. Odjíždíme ze stanice Česká Třebová. Příští stanice je Ústí nad Orlicí město. Dlouhá Třebová už také byla a jedeme dál. Leoxpress Protil. Teď je dlouhá Třebová, tak teď. Tak tam to nebyla dlouhá Třebová. Teď je. Projíždíme dlouhou Třebovou. Proti je dlouhý náklad. A
pokračuji dál. Bude příjezd do stanice Úst nad Orlicí město. Cirkus Šimek. Ústí nad Orlicí. Přijíždíme do stanice Ústí nad Orlicí město. Na to odlicí město. Zastavujeme. Přijíždíme do stanice Pardubice, hlavní nádraží. Příjezd do Pardubic hlavního nádraží. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Osm se listka červená. S jedním vagónem sesel Vietnamci. A Pershing 160. Interpantera. Přijíždíme do Pardubice, hlavního nádraží. Odjíždíme z Pardubic a hlavního nádraží. Vlaku Eurosita číslo 144 Ostrava. Thank you.
kocou. A my, já ho viděl. Mrt. A odjíždíme z Pardubic. Příští stanice Kolín. Dámy a pánové, následuje stanice Kolín. Bude příjezd do Kolína. Přijíždíme do Kolína. Railjet proti. Modrý. Tak přijíždíme do stanice Kolín. Na vagoně budeme se na vlaku Eurocity číslo 144 Ostrava. Sitelovat novějšího typu. Sitelovat staršího typu. Nejsou. Nejsou. Přijíždíme do Kolína. Sitelovat. Modrá regionová. Citelefant nejstarší typu. Interpanter. Tam byla taky modrá regionová. A zvláštní vlak Hector. A jeden zelený vagón. A potom je, zatím je taky další zvláštní vlak. Dva vagóny. Další zvláštní vlak. Dva vagóny. Karkulka červená, dva vagóny a Hector. Jsme v Kolíně. Bude odjezd z Kolína. Dveře se zavře a uzamkli. Odjíždíme ze stanice Kolín. Na vlaku Eurocity číslo 144 Ostrava, který má 20 minut zpoždění.
Kolín zastávka. Bude příjezd do Prahy hlavního nádraží. Přijíždíme na vlaku Eurocity číslo 144 do pražského hlavního nádraží. Do cílové stanice tohoto vlaku. Brejlovec 750. Přijíždíme do hlavního nádraží. Stanice Praha, hlavní nádraží. Máme 25 minut zpoždění. 32 sily zpoždění. Nájezd Brejlovce 750 na soupravu. V Praze hlavním nádraží. Mimořádný expres směr Mladá Boleslav hlavní nádraží. 750, 705, pomlčka 6. Mimořádný expres Baník expres směr Mladá Boleslav hlavní nádraží. Baník Express. To zvláštní vlak směr Mladá Boleslav. Číslo 11, 838.
Baník Express. Zvláštní vlak. Směr Mladá Boleslav. A tady odjíždí nějaký jiný express. Asi vlak Eurocity Ostrava, nebo co to je. Odjíždí od čtvrtého nástupiště ze 14. koleje severní část. A bude odjezd zvláštního vlaku. Zvláštní vlak Express číslo 11, 838, směr Mladá Boleslav, směr Neratovice a Mladá Boleslav. Rejlovec 750, Baník Express. Rejlovec se třema Bčkama. Na zvláštním vlaku Baník Express. Baník Express, směr Mladá Boleslav, hlavní nádraží. Směr Neratovice a Mladá Boleslav, hlavní nádraží. Brejlovec se třema Bčkama. Tramvaj číslo 15, směr Kotlářka. Přijíždí dva City Elefanty. City Elefant nejnovějšího typu. City Elefant nejstaršího typu samotný. A City Elefant nejnovějšího typu a City Elefant nejstaršího typu. Dva City Elefanty se sebou a jiný City Elefant. Přijíždějí si delevanty do pražského hlavního nádraží. Dva za sebou, nejnovější a nejstarší typ. A nejstarší typ jede někam dozadu. Bude odjezd. Odjezd rychlíku číslo 764. Berounka, směr Železná Ruda, Alžbětín. Odjíždí rychlík číslo 764 Berounka. Klasická čtyřvagonová souprava. A tamhle je e-shop ESO. Odjíždí City Elefant. Dva City Elefanty za sebou. City Elefant nejstaršího typu a City Elefant nejnovějšího typu. Vlak Eurocity
Varsovia směr Varšava vschodně zastaví mimořádně ve stanici Studénka. Odstavení banána se soupravou. Přijel RegioJet. Odstavení vlaku do depa. Asi vlaku Ostrava, nebo co to je. RegioJet. Pershing. Přijíždí City Elephant nejstaršího typu a City Elephant staršího typu ze směru Benešov u Prahy na osobním vlaku. Dva City Elephant je za sebou. Nejstarší typ a starší typ. Společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešovy dráhy odjede na celé jižní část služební ze 30. poloviny. Představení vlaku. Posun Mejstr Schmidta. Mejstr Schmidt na posun. Přijelo ESO s nějakým rychlíkem a Mejstr Schmidt na posun. Posun Mejstr Schmidta. ESO přijíždí na rychlíku Vltava s pěti vagónama Ačko PPDGME 3Bčka a Západní expres z Mnichova. Západní expres ze směru München Hauptbahnhof. Západní expres z Mnichova a z Plzně přijíždí. Ze směru Mnichov a Plzeň přijíždí Západní expres. To je on. Ne, to není on. To je tamhle ten, u třetího nástupiště. To není on. To je jiný Západní expres zase. Tamhle u třetího nástupiště je Západní expres. Tamhle to je taky Západní expres, ale jiný. To je Západní expres do Chebu, který hlásil. A tam přijel od Mnichova. Posun žehličky a vlak společnosti KŽC doprava směr Praha z Ličí. Vlak společnosti KŽC doprava směr Praha z Ličí. Přistavení soupravy M152 0517.
směr Praha Zličí. Přijela se stanice Praha Zličín, končí tady jistu a potom pojede do Prahy Zličín. Zpět. Posun žehličky. Přistavení regiočetu Pershing. A odstavení regiočetu také Pershing. Pershing s regiočetem jede na odstavení. Odjíždí regiočet. Přistavení regiočetu Pershing s několika vagonama a odstavení regiočetu. Dovolujeme si vás upozornit na odjezd autobusové linky Airport Express. Odjíždí rychlík směr Veselí nad Lužnicí. Rychlík Vltava. Směr Veselí nad Lužnicí. Směr Tábor a Veselí nad Lužnicí. Jede Sid Elefant. Dva Sid Elefanty za sebou. Sid Elefant nejstaršího typu a Sid Elefant nejnovějšího typu. Číslo 7756, pražský motoráček, společnosti KŽC doprava ve směru Praha. Vlastně telefon jsou sebou nejstarší typ a nejnovější typ. Přijíždí do pražského hlavního nádraží. Od nástupiště 1A, služebně z koleje 11A. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Odjíždí Sid Elefant staršího typu. Dva Sid Elefanty za sebou. Motorák, pražský motoráček směr Praha Zličí. A dva Sid Elefanty za sebou. Starší typ a nejstarší typ. A pražský motoráček směr Praha Zličí. Blíží z koleje 11A. Směr Praha Zličí. Mezistátní vlak Railjet číslo 371 Indohara linky X3. Odstavení soupravy západního expresu. Žehlička. Odstavení západního expresu. Odstavení západního expresu z Mnichova. To je expres do Chebu. Prosím, ukončete nástup.
Railjet a City Elephant. Railjet je modrý s červeným Tausem. City Elephant nejstaršího typu a City Elephant staršího typu. Počmárané, fuj. Osobní vlak směr Beroun a Railjet směr Graz. Posun samotného ESA. 362 S. Odjíždí západní expres. Odjezd západního expresu směr KEP, 4 vagony. ESO se 4 vagónama. Západní expres směr KEP. Západní expres směr KEP. A posun ESA. ESO na posun. Přijíždí Regiojet Vectron s Regiojetem 386-203. A přijíždí rychlík Berounka ze směru Plzeň hlavní nádraží. Rychlík Berounka. Vectron s Regiojetem. Balašský expres na odstavení. Slovenské ESO. Slovenská souprava. Balašský expres na odstavení. A posun e-shop ESO. Odjíždí si telefant staršího typu a si telefant nejstaršího typu, 2 si telefanty za sebou. Přijíždí si telefant nejnovějšího typu a si telefant staršího typu. A Hydra se jménem Miloš na rychlíku číslo 1242 Otava. Hydra Miloš. Která potom pojede asi na rychlíku 1242 Otava. Hydra Miloš na posun s jiným bodem. Bastard. Na Slováckém expresu. Šest vagónů na Slováckém expresu. Bastard se 6 vagónama. Odjíždí Regiojet. Pětivagonový Regiojet. Vectron s Regiojetem. Posun
Modré hydry Miloš. Hydra Miloš na posun. Vážení cestující, rychlý číslo 888 Slovácký expres linky R18 společnosti České dráhy za směru Luhačovice. Pravidelný příjezd 15 hodin 4 minuty přijede. Přístup na stanoviště, sledujte piktogram autobusu. Ladies and gentlemen, we would like to draw your attention to the departure of the airport express bus service in the direction of Prague Airport. Posun Hydry Miloš. Hydry Miloš, Hydra Miloš najíždí na Brton. Nájezd Hydry Miloš na soupravu. Jede modrá 810. Posun Hydry Miloš a Brtna. Hydra Miloš na posun. Odjíždí City Elephant staršího typu. Směr Benešov u Prahy 2, City Elephant za sebou. Starší typ a nejnovější typ. Dva City Elephant za sebou, směr Benešov u Prahy. Bude přistavení rychlíku číslo 1242 Otava. Vlak bude přistaven ke druhému nástupišti. Přistavení rychlíku číslo 1242 Otava ke druhému nástupišti. Hydra Miloš. Jede na severní část.
Valašský expres.